asi takhle. Je. Pepo, podívej se do mobilu. Nemůžu. Ahoj. Je. Pojď to zase. To je dobytek. Já jsem moc unaru, to strašně tlačí do žebe, promiň. Vojt! Já jsem moc unaru, promiň. Promiň. Já budu blinkat, promiň. Já se můžu jít zvednout. To je ty vole. Musel mi taky. Už dost. Já nemůžu nahlédnout ani hlavu. Jo, to bolí. Proč jsem měl nějakýho pirátka? Já stoď. Pozor, pozor. To je debil, to je debil. To je debil. On vystoupil, ale neřekl se kdy. To je pohodička, co? Okay, just a bit back. Au.